krásné dopoledne. Vítáme vás na půdě gymnázia při každoročním vánočním vystoupení. Dnes jsme si pro vás připravili krásných 14 čísel a my doufáme, že se vám budou líbit. Vítáme tady všechny profesory, naše spolužáky i širokou veřejnost. A doufám, že se vám vystoupení bude líbit. Já mám vlastně takový pocit, že já už jsem tady na tom vystoupení od vždycky, od mýho prváku. Protože já už od prváku jsem součástí facebookové skupiny Gymnázium Slaný vánoční vystoupení. Přitom jsem nikdy nevystupovala. Byla jsem na všech zkouškách víc než kdejaký vystupující a teprve letos jsem tady. Tak snad to nepokazím. Jako první číslo se vám představí Ondra Svátek a Fanda Danda. Ještě než vás potěší Danda a Svátek, tak my bychom vás nechtěli přivítat takovým jménem spíš divadelního výboru. My máme na starost jenom to divadlo, jenom to, co se hraje, ne to, co se zpívá, ne kde se tak různě hraje na všechno možný. A my bychom vám chtěli říct, že ty scénky, neberte nějak vážně, je tam nasazený humor, já se tam srdnu úplně ze všeho. A ještě bychom chtěli poděkovat skutečným autorům těch scén, většině těch scének, což jsou třeba Jiří Lábus, Oldřich Kaiser, Jiří Grossman, Miloslav Šimek. Protože jim děšíme na to, že se teď ještě můžeme pořád zasmát. A jenom si tomu ještě všemu tady něco dodat. Já bych jenom řekl, že i ty scénky, které vyloženě jsme vymysleli třeba my, tak nejsou opravdu mířen proti někomu. Někomu konkrétnímu. Je to opravdu jenom prostě, co nás napadlo, co jsme tam chtěli nějak zakomponovat. Takže přeju příjemný kulturní zážitek. Děkuji. Já vám ještě tak doplním, při případě se
Thank you.
pondělí. Hubert! Cože? Nepřišly guličky? A to mi říkáte teď, když jsem nechal udělat nálep? Víte mi, Hrachovou? Hrachová, jak to, že nepřišly guličky? Cože? Dejte mi hybrise. To je hybris? Jo, tak když o tom víte. A co říká počítač? Že mlčí? No tak to je konec. Z toho nemůže dostat už jedině staník. Zavolejte staníka. Buď já, Hubert, dneska sám obzvlášť povedl nálep. Okutné. Všecko vylejt. Tomu nerozumím, Hubert, proč, ty ho máš tak rád? Nepřišly gumičky. To je základ. No, co jsi? Staníku, já jsem na mě. Z toho mě můžeš dostat už jedině ty. Tak začni. Čím mám počít? Začni. Začni šotkem. Zkus do hada. Tak co, co je tam dál? Tak potom, co Čulibrk? To neznám. Huberte, ty neznáš Čulibrka. To ne, to se ale pošmákeš. Co jsi vědět? Tak tady staňku. To je z to nejhorší, co jsem o tebe viděl. Tak všechno, co máš. Tak se pofáří. Vypadni a všecko vylej. Úterý. Hubert, cože? Nepřišly gumičky? A to mi říkáte teď, když jste nechal udělat nálep? Dejte mi Hrachovou. Hrachová, jak to, že nepřišly gumičky? Cože? Dejte mi hybrise. To je hybris? Jo, tak když o tom víte. No a co říká počítač? Že mlčí? No tak to je konec. Z toho nemůže dostat už jedině staník. Zavolejte staníka. Buď zdrav, Hubert, dneska sám pozvlášť na to nálep. Pokud ne. Všecko nejít. A proč? Nepřišli gumičky. No, čím mám začít? Začni šotkem. Ne, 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 stop. Zkus do hladra. Ne. Co je tam dál? Pak to je. Já jsem. Hubert, to asi bylo špáně. Co jsem viděl, ne, fakt to nejlepší bude. No, tak to je zase to nejhorší, co jsem o tebe viděl. To je všecko, co máš. Tak se doufám. Vypadni a všecko vylej. Středa. Hubert, cože? Nepřišly gumičky? A to mi říkáte teď, když jste nechal udělat nálep? Dejte mi Hrachovou. Hrachová, jak to, že ne? Dejte mi hybrise. Jo, tak když o tom víte. No a co říká počítač? Že mlčí? No tak to je konec. Zavolejte staníka. Kdysi stejný úděl
Neznám žádný vážný důvod, proč nikdo má žít z nás. Páti, kterým přednost dáváš, ty čou nás, dvou nás, chátrou tou zvou nás. Chráň Bůh, ty by ne, co samý jsou car. Ty dal jsi jim život, to hořký byl dar. Víš, že těch strastí je jim začává, stvořil si být ne, tak je měj rád. Chraň víc i ty slabé, braň své nešťastné, což také nejsou to ovečky tvé. No bylo, no. No a myslíš, že to ještě někoho zajímá? No. Ne, nezajímá. No a jak to mám teda udělat? Na scénáři je to takhle. Na scénář zapomeň. Hele, je to docela starý příběh, tak zkus to nějak neotřelet. Zkus to přetransformovat do něčeho modernějšího. Když myslíš, tak dobře. Když jsi nedávno za římského císaře, tedy prezidenta Augusta Octávy a za doby minulého režimu vyhlásilo ministerstvo financí sčítání daňových poplatníků. No a protože lídní úředníci nebyli schopni ani dát dohromady rejstříky s matrikou, musel se každý nahlásit na místě svého trvalého bydliště. Toto nařízení se dotklo i jistého Josefa Tesaře, studenta, který studoval v Plzni, pokázal však z frýdku místku. Maruško, to došla pošta. Něco zajímavého? Bohužel ano. Stát počítá daňové poplatníky a každý se má hlásit v místě trvalého bydliště. No a co? Pojedeme do frýdku. Nepojedeme. Auto je rozbité a používat MHD by mohlo být životu nebezpečné. No, to zepe. Já jsem dělal plán. Ty jsi to chtěla, kdo to byl? No, víš, mě sdělal ve svůj doktor, že to bude politik, že jsme neváhli, víš? A nezbývá jim tedy jiná možnost, než celou cestu absolvovat na oslově pojčeném ze Zoo Plzeň. Téhož večera si tři muži, štamgast, policista a astronom všimli podivné záhy. Co to je? To tak jedně svítím. Svítíš si každopátky, nebo nemáš? Počkej, já to vidím taky. Sedím. Hele, až nějak podezřele moc mi to připomíná záležitosti z Ukrajiny z 86. Maja, prosím tě, tady to je jiný. Co když je to nějaký astronomický úkaz? No jasně, prosím tě. Komec. To bude nějaký. No zraž. Jestli se zahrázali v 51. Tak co? Zadíme se. Pojďme to pravědět. A tak šli. Mezi ním už ale Josef s Marií dorazili do chvíli k blízku a počali hledat ubytování. Tak nic. Ve flíku mají hol ve všech hotelích, kde by mohly žít dvě dospělé osoby a osla plno. Nezoufte, tam je postel. Tam bude prázdno, ticho. A navíc, už to na mě leze. A já mám Marie. A jak Marie řekla, tak se také stalo. Praskla jí voda a za pomoci Josefa odrodila. Policie! A co hodně, to zvu já. Policie! Cože? To už na nás přišli.
já jsem hlas brečel. Hej, mám poznáček, od strejny. Ještě furt brečí. Ty máš ještě repelent od strejny astronoma. Vebrej, ještě něco. Já od strejny popasný. Ne, to je dobrý. Vlášně musíme rozhlasovat. Pozor, pozor. Vlášně písmy a rozhlasu. Jsou druzy. Prosíme všechny členy JZD klidět místech, aby se neprodleně dostali do kostel. Opakuji, prosíme všechny členy JZD klidět místech, aby se neprodleně dostali do kostel. Ze všech repráků, ten samý výběr tvých vánočních plánků, ať jsou Vánoce kýč, jak verše z jejich slov. Tak je to kýč, na kerej se těším celý rok. Panna Maria dala život děťátku, proto jsme teď ty i já ve frontě v palátku. Ježíšek už dnes nese dárky pro děcka, snad proletí přes vzdušný prostor Turecka. Ať Vánoce dávno nejsou o lásce, spíš je to díl, co fakt dobře prodává se. Ať žádno nejsou o klidu a míru, když o obžerství stresu a palici papíru, ať každý rok slýchám ze všech repráků ten samý výběr tupek vánočních pláků, ať jsou Vánoce kýč, je verše z jejich slov. Tak je to kýč, na který se těším celý rok. Pepíček objezil se na klice, Tomášek ve státek si plní sny, bože, jak je ten svět úžasný.
Perunga brála bojce v presí. Anička právě živý řeže si, to se narodil ty řádka, a ten život to je pohádka. Život je hořko sladká komedie, co tě před chvilkama zabije. Matý se tady moře utonul, František Damionu nemohnul, a jen byl pořád lepí se sočne, a ten život to je báječný. Boženka Orvikačku nezvládla, do čistá úkvodně se pomáhla, a Michalka právě spouka státnice, a v ten svět je krásný velice. Život je hořko sladká komedie, co tě před rukama zabije. Koníček hrnul se po dnu zcela, na bezdomovce lážu se volpá. Zdáňu, co zdravě žila, trecho vyšla, život je občas krutý, je to tak. No tak já bych řekl, asi už stačilo, podobných osudů tu dost bylo. A ať skončíme kladně tu heříkanku, tak Lojza zemřel v stáří ve svánku. Život je hořko sladká komedie, co tě před ty koukama zabije. Život je hořko sladká komedie, co tě před ty koukama zabije. Život je hořko sladká komedie, co tě před ty koukama zabije. To pak je ovšem velká tragédie. No ne, to je překvapení, to bude smaženice. Páni, to jste nečekal. Jen aby mě nenapadlo nějaké klíště. To by bylo nepříjemné. No co, takovou dobu chodím po lese. A ještě mě žádné klíště nenapadlo. No, buď tím nevoním, anebo jim nejsem příliš sympatický. Mámo, už jsem doma. Tato, neseš něco? To budeš koukat, co nesu. To je krása. Sedni si ke stolu, ať si trochu odpočineš. Máš pravdu, jsem trochu unavený. To dělá ten český vzduch. Ty taky, táto, pořád lítáš po tom lese. Jen aby si nechytil nějaké klíště. Víš, co jsi tam běhal? Prosím tě, nesíčkuj. No, pro jistotu tě prohlédnu. No, zdá se, že nic nemáš, ale přece jenom si vezmu raději brýle. No jo, klíště. A kde? Za krkem. To je nadějí. Co budeme dělat? Naštěstí ještě není nacucané. Zkusím ho. Ano, mámo. Už je zakousnuté. Musíš zavolat souseda. Srsko, srsko. Ale co pak je sousedko? A což je tady leží tak natažené? Snad není nemocné. Chytil klíště. A kde? V lese. Ale kde ho mám? Tady za krkem. Já nic nevidím. Půjčte si moje brýle. Děkuji. No jo, je tady. No bych chtěla vykroutit. Zkusíme ho vykroutit. Tak počkejte. Můžeme se vzít na hlavičku. Tak ho zkusíme. Pořádně vykroutit a proti ručičkama. Ale je venku. Zaplať pánku. No jo, ale kde je? Asi někam zapadlo. Tak děkujeme, sousede. Nemám už to, ale to si něco takového. Máš pravdu, mámo. Ale víš, já mám takový pocit, jako když si od nás něco odnesl. Thank you.
Krásný akrobatický kousek ze žížalu. A já jsem mu se tady kouknul na chvilku na představení a svěřil jsem mu žížalu. A hádejte, co se stalo. No, řekni, co jsi udělal ze žížalu. Já jsem se bál, aby mi žížalka neutekla, tak já jsem jí přikryl. Ano, přikryl. On má hlídat žížalu a přikryl. No a teď ještě řekni, že jsem si přikryl. Já jsem jí přikryl žehličkou. On má hlídat žížalu a přikryl žehličkou. Ale ona byla studená. Prosím tě, studená, ta žížalka je teď studená. Hele, čí to byla žížalka? No to je. Ale ovšem, čí byla, než jsem ti dal hrozně? To byla tvoje. A na čího kapra si chytal? No, je ovšem. No výborně. A kde je ten kapr? Voda hozala. A kde je ta voda? Na křídle zakopání. No, ty jsi to zapětně opět, prosím tě. Teď vůbec nevím, čí tady vlastně je. Ale počkej, kdo jí naučil malou násobelku, To měla ze školy, prosím tě, to byla šikovná žížela, ty se to naučila už první třídě a měla samý jedničky. A když už to vzal z tohohle konce, tak kdo ji naučil tančit českou veselu? Ostatně to ona měla tančit perfektně českou veselu. Já ti říkám, že ta žížela tančila českou veselu. Co myslíš, že by tady jinýho dělala? Že by se tady plazila a předříkala násobilku? To určitě. A víš, co já mám na to? Když není žížela, tak budeš tancovat českou veselu ty. Nebo tě přikryju žehličkou. Já to neuvědám tady to, prosím pěkně. Nebo máš ještě druhou možnost, že by si se mnou zahrál příští hře. Jak se to tančí? Vlastní tvorbou, díky které se dostal až do celostátní soutěže klávesových nástrojů. Takže je to skutečně speciální vystoupení.
přemýšlel, ale... Proběhlo to na
Na A. Na Ležce. A na A. Kolik studentů asi bylo na manifestaci? Bylo jich tam hodně. Hodně jich tam bylo. To máš pravdu. No tak jako, byl tam Petr. No, to bych to tady pojasňoval. Že? Asi 20 000 studentů. Jo. Jak už je to nebudu vidět tady to? To se blbě učí, takový kraveny tam. Jaká byla hlavní hesla? Tak hlavní hesla byla... Nenapovídej jí, prosím, pěkně. Na Štěpána. Na Štěpána, ve Štěpána. Jaké šli do koše? Svobodné doby. Svobodné doby. Jo, volby. A to by ti ukázal, jak jsem mluvil, jak se doluje. Na hodinu. Máme holé ruce. Máme holé ruce. Holé ruce. Ujíně ruce. A ty na to ty na taky máš. Kdo promluvil na Václavském náměstí? Na Václavském náměstí. Ale opět. Lid. No tož to vzala, hezky ho tam. No, to víš jo. Co znamená zkrátka OF? Osvobození Fojdíka. Přesně, opravdu. Jmenuj alespoň dva členy vlády. Jenom jménem. Stojte. Ano, ano, pan prezident vás. No, ten, no. A pak ještě takový ten... No, neči, že vám pejdy do vrátě, protože vám totiž nikdo nevrátí. Ano, ano, pan Václav, financí. Ale když tady to nemíš, já ti dám opravdu jednoduchou otázku. Jak se jmenovala strana, která měla přes 40 let absolutní moc nad Československem? To ví dvě, jaký primát. Malá. No, velká strana to byla. Velká, to komu? Komu zvoní hrana? Jo, komunistická! Já jsem ale kráva! To byla! Páři, jestli to takhle dopadne i příště, já vám přísahám, já vás budu zkoušet globálně. Teď bychom rádi přivítali na pódiu a našeho úžasného chemikáře Davida Šarbocha. A samozřejmě našeho úžasného klavíristu Petru Kotrakosa.
Jdu přes kopce za okny padá.
že se s náma zaspíval a zapomněl. A zapomněl díky do videa. A zapomněli jsme na jednoho účinkujícího a to byl náš úžasný Josef. Jako foj, děkujeme. Krásné, veselé Vánoce a příjemné prožití vánočních svátků. Děkujeme.